No, že značky Beyond tady nemejváme tak často. Možná, že to je úplně první kousek od téhle značky, které tady máme. Krabička. Takovýhle obyčejný karton. Tady je označení modelu. Tady taky. Včetně barvy střenek. To vidím poprvé snad. Nylonový pytlíček. Jmenuje se Kibunga a má africké kořeny. Je to taková robustní zavírací dýka z oceli D2. Flipper. Jadejtový G10 střenky. Má délku zavřeném stavu přes 5 palců, což je asi příčinou je asi zřejmě tenhle ten kroužek. Ten je nejen na provlečení nějakého provázku a nošení třeba na krku, ale taky má sloužit jako kubotan. Nesmrtící úderová část nože. Zvláštní je tenhle ten, to moc použít nejde. Ani vlastně nevím, jestli to je opěrka pro palec. Pro otevření toho moc, aspoň mě to nefunguje teda. Ten flipper je v pohodě. Ocelová kostra. Nevrtaná. Takže celiství ocelové pláty. Celá masivní čep. Označení oceli na čepeli a žlábky na krev. Jinou funkci nemají, protože se při zavření nože se zcela skryjou do rukojeti. Já jsem si podle obrázku myslel, že tady bude karabinka, ale není. Naopak to zpevnili právě pro to možné použití v zavřeném stavu. Ono i v otevřeném se to dá samozřejmě použít jako druhá strana ozbrojená. Celkově je to netradiční tvarování, lehce inspirovaný karambitem, ale jinak i tu Afriku jim věřím.